Hned asi na druhý pokus jsem to dal. Prostě jsem tam proběhl, zmáčknul jsem to a zase jsem běžel zpátky. Ale ten had musel být nade mnou, protože jinak, kdybych se musel vracet přes něj, tak to nejde, protože on mi to vždycky tu cestu zatarasí a zabije mě. Takže akorát jsem vysál zbytečné věci a naházel na něj fireboly. Jestli jsem si to potom sejfoval, myslím, že jo. Takže tohle se odevřelo. A co tady? Co mě čeká tady? Tady něco chodí z dole. Škorpion. To je nějaká obrovská místnost. Co to je? To je nějaký stožár. Jo, tady jsou nějaký dveře. A něco tady je. Že mě už dochází louč. Co je to napsáno? Přečti hieroglyfy, ty mi daj klíč. Jaký hieroglyfy, kde je mám najít? Co je tady? Tady to chce klíč. Já musím najít nějaký hieroglyfy. Z to uložím, zkusím majznout tohle po palici. Vypadá, že je hodnej. No, je tu hej, dobrý. Takhle by to mělo vypadat. Takže kde jste vy, hieroglyfy? Nejsou na těch sloupech náhodou. Rozsvítím. Už skoro nesvítí. No, nevypadá to jako hieroglyf. Tak pojď dál, tady je druhý. To taky majznou vypadá. Ten už nevypadá, že je hodnej. Chodí nějak rychle. A Klaus dostal level. Ale byl hodnej, tak je to dobrý. Síla a životnost se mu zvýšila, jako vždy. Level 7, takže já si to sejfnu. Jdeme dál, hledáme. Já tamhle už vidím na zdi, tamhle na druhé straně, ale já si to projdu ještě tudy, abych viděl, co tady všude je. A tady jsou taky, aha. Kaš. To je ono, jo. Jak to mám přečíst? Jsem to nepřečet, tady stojí nic nedělám a najednou někde vypad klíč. Co je tohle? No, teď mi to dohořelo. Nejde to vzít. Rozsvítit si musím, ty varda, já nebudu mít světlo. Nejdřív mi dochází jídlo, pak mi dochází světlo. Ale už jde zase někdo, zabít. Hej, něco z něj vypadlo. Dej to sem. Ne, to je můj stín, aha. Tak ty, rozsvíť a jdeme. Tady, jestli se tady něco objeví. Jako něco růžového na zdi. To se něco vypadlo. Nedá se to vzít? No nedá. No, prostě. Dům. Je to něco zeleného. Ta louč dohořívá. Zase něco růžového. To samý. Tady asi nic jiného nenajdu. No a někde tady měly vypadnout ty dva klíče. Takže to byly prostě počmáraný zdi. Nemůžu zasnout. Zase něco vypadlo. Někde. Zasní a jdeme. Musíme najít, kde co povypadávalo. A tady nikde nic není. Zase to uložím. Kde to mohlo být, sakra? Přece tady nejde přehlídnout. Když se rozsvítím. Tak prostě nic není, můžu jít klidně sám. Akorát ty sloupy. Posvítím na sloup. Nic.
Jo, hele, tady. Bělobrátku máš, místo máš. Sebere klíč. Tady uprostřed se objevil klíč. A ještě dva by tady teda někde měly být podle těch zvuků. Tady. Ale tamhle chodí zase ten. Já ho zaříznu. Bělobrátkem, ten na to bude stačit. Je tu, hej. Druhý. Ježíš, nezázuj to. Takže druhý klíč mám, ještě jeden by tady měl být teda. Tady. A když jsem si toho nevšiml, když jsem šel předtím. Možná. Nevím proč. No, takže tři klíče mám. Někde tam bylo něco na klíč. To jim. Hele, to je další klíč. To je překlíčováno. To už se mi ani sem nevejde. Musím povolat další síly. Ježíš zatím chodí z zomba. Nebo mumiák teda. Babiši, vem si ten klíč, který teďka není vidět. Tak. Já si to uložím. Teď jsem u dveří. Tak, Zemanovi dám do ruky radši sekeru, protože zombiák vylítne. A otevři to. Nepasuje. Tak, Bělobrádek. To pasuje. Tak, Zemane, pojď. Zjistíme sílu toho mumiáka. On tady není. Že by tady nikdy nebyl. Že je tady jenom škorpion. Zabijeme škorpíka. Ale, schody. Jo, škorpík je hodnej. Tak se mi to líbí. Schody a dvoje zámky. Tak a teďka vy, kdo to Babiš tamhle má ten. Klíč v ruce, takže ho hezky zkusí sem. Dobrý. A tady je mumiák. A ten je nějaký ten s těma paruhama. Ten bude zlej. Že jo? Mám pravdu. Jsi zlej. Víc než zlej. Hází troj firebally. Dobrý, no. Tak jsem u naší starý známý písničky. On si jednou prdne a moji všichni chcípnou. Jenže ta písnička nemá řešení. Tvář jsem docela žil dlouho. Pár facek jsem schytal. Takhle. No, abych tam poslal šiši hned na pomoc, no jasně. To ani nestihnu tam poslat, prostě ještě krz dveře, to je druhý nepřítel. Zkusím jenom si zaběhat. Běžím, běžím. Au. Zkusím si zaběhat s celým týmem. Tak, běžíme, běžíme. Jedna rána, všichni čtyři mrtví. To je super. Takže teď tady budu tak asi hodinu zkoušet, jak ho mám zabít. Nevím, jaký je na tohle jako řešení normální. Ještě můžu zkusit jednu věc. Já nechci zkoušet, já chci jít a prostě rozkrájet všechny. Dává sílu. Jo. Můžu si dát větší sílu, ale. Větší brnění a větší všechno. Ale
Podle mě to stejně nepomůže. No, ještě si tady vystřel. Je to nějaký zelený paroháč. Au. Chvíli jsem bojoval, ale to je tak všechno. Tak musím zjistit, jak na něj. No. Ale to teda... Nevím, fireballama... Nevím.